Milí přátelé, scházíme se dnes na oslavu svátku mého jmenovce svatého Jana Křtitele. Tímto zahajuji odpolední program. A vidím, že moji milí hosté jsou již zde. Srdečně vás tu vítám. Děkuji, že jste dorazili. Oslavujeme teď s dvojnásobnou radostí, neb dobré zprávy se k nám donesly o vítězství našich vojsk nad Prusy u Kolína. Prosím, vezměte něco dobrého ze slavnostní tabule, připravené v Letohrádku. Jen se neostýchejte. Hledáte-li pana prefekta? Zahlédl jsem ho s jeho ženou u oranžerie níže v zahradě. Chutnalo vám? Pojďte, provedu vás kanonií. I přes válečná nebezpečenství posledních let jsme díky Bohu dokončili a vybavili již celou budovu konventu. Moji slovutní předchůdci v probožské službě, Patrik Lehmann a Patrik Meixner, byli výbornými správci a dobrými stavebníky. Také proto jsem nechal zhotovit jejich podobizny v nejhonosnější místnosti konventu, letním refektáři. Jsem uničovským rodákem, ale do Štemberka jsem natrvalo přesídlil. Mohu vám směle říci, že i přes léta zde strávená se mě tu stále silně zmocňuje odkaz našich předchůdců. Prelatura je mým domovem. V hostinských pokojích jistě strávíte poklidnou noc. Vedle vás je ubytován i příborský pan děkan. Laudetur Jesus Christus. Dovolte, abych vám představil pana Aurelia, doktora teologie a významného člena našeho řádu. Dnes byl slavnostním kazatelem a myslím, že jednoho dne bude tuto kanonii dokonce řídit. Mimochodem, jméno Aurelius jsem mu přidělil při vstupu do kláštera. Vzhledem k jeho příjmení Augustin jsem se dvakrát nerozmýšlel. Inu, nomen omen. Zde v klauzuře bydlí páni bratři. Návštěvy tu obyčejně nejsou povoleny, ale za mého doprovodu učiníme pro tentokrát výjimku. Tu přicházíme do děkanského sálu. Klenbu místnosti vyzdobil náš drahý malířský mistr Handke. Nelze se ubránit krásným vzpomínkám na mnohá léta, kdy zde pracoval a vytvořil díla rozličná. Víte, že návrh této malby zhotovili naši páni bratři? Kristovo povolání učedníků, toť výjev blízký srdci každého duchovního v této kanonii. Bdělost, zbožnost a také mírnost a poslušnost jsou ctnostmi, jichž by si měl každý z bratří hledět. Pojďte, za chvíli nás čekají slavnostní nešpory. Kostel je připraven. Dům Boží, srdce celé kanonie. Za pouhých 14 let oslaví klášter 400 letí své existence. Někteří spolubratři říkají, že náš kostelní prostor je již malý a příliš temný. Bylo by krásné, kdyby se jej k jubileu podařilo přestavět. Představte si, chrám monumentální, s klenbou a věžemi tyčícími se až k nebesům. To by byla radost všech. A nyní se posaďte, mí drazí hosté, do lavic. Jdu se odebrat k bohoslužbě. Vidím, že bratři kanovníci jsou již připraveni. Přál bych si, aby zdejší prostory vítali širokou veřejnost. Byl bych rád, kdyby se zde konaly kulturní události. Těšilo by mne, kdyby kanonie i nadále přetrvala. Radoval bych se, kdyby oni lidské ruce pečovali. Přál bych si.